Dobrý den, vítejte ve Všestarech. Ráda bych vám představila rodinný dům o 2 bytových jednotkách, který zaujme příjemnou atmosférou i kvalitními materiály, které zde byly použity. V přízemí se nachází především prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem a s přímým vstupem na terasu. Koupelna se sprchovým koutem, samostatná toaleta, technická místnost a komora. Ve druhém podlaží naleznete 4 neprůchozí pokoje, šatnu, koupelnu s vanou a toaletou. Každá z 2 podlažních jednotek nabízí dispozici 5+KK s 2 koupelnami, terasou, zahrádkou a garáží. Nemovitost je kompletně nachystaná k nastěhování. Na vás bude jen vybrat si kuchyňskou linku, na jejíž nákup dostanete štědrý poukaz. Dům se nachází ve velmi vyhledávané lokalitě v blízkosti přírody a přitom se skvělou dostupností do centra Prahy, a to jak autem, tak i vlakem ze sousedních Strančic. Ty poskytují kompletní občanskou vybavenost, včetně školy, školky, lékařů, fotbalového a tenisového hřiště či vyhlášené cukrárny. Jen pár kroků od domu tak budete mít vše, co potřebujete pro spokojený rodinný život. Přijďte se o jedinečnosti tohoto bydlení přesvědčit na vlastní oči. Žije se tu opravdu dobře.